nabídnout různé druhy zboží. Ale konkrétně si musíte vybrat vy. Je to na vás, pape. Tak, pojďte. Vy jste člověče smutnej, vy tomu nerozumíte, že jste cizinec? Takhle, můžeme mít spolu dítě? To bych teda nechtěl. Ale je to možný? Ale mohl bych mít dítě s Pandou, kdybys chtěl. Mám tady volnou jednu. Tady. Pojď. To nechci vidět, tohle. Pojď. Jít. Píchej Pandu. Co? Že oplodníš Pandu. Oplodním Pandu, tyjo. Tak běž. Moment, za chvíli. Tak si k ní aspoň les. Chytí třeba... No prdele, tak jo, ty vole! Dobře, já oplodním Pandu a stane se co, ty vole? Neříkej, že budeme mít mladý, vole. Co se... No počkej, tak jako snad já potřebuji, abys oplodnil Pandu, abyste měli mladý, kvůli čemu to děláme? Aby si vrznul s Pandou? To si tady vyzít tamhle někde v džungli. Tady je potřeba... V džungli, vole? Ty máš loď u džungle? Ne. Tak proč mi kurva říkáš v džungli? Hlavně viděl jsi kdy slečenýho panďáka? Viděl. Tak proč mu... Hele, jinak. Když se mi nebude Panda líbit, když se mi nebude Panda líbit. Tak co? Mám jinou možnost. Že ti nemusím oplodnit. No, jako mám tam ještě jako volnou agamu, ale bojím se, že mě jí prdneš. Ty vole, ty seš vytopená zoo, vole? Promiň, to zase nedalo dodat. Ty jsi tu agamu, to já. A já musím ty vole souložit se zvířatama? Tam se nenajde, vole? No je tam Marta Kubišová, ale... Já bych ti doporučoval spíš agamu nebo Pandu. Ty vole, já nevím, máš tam zvířata, vole. No. Říká, vole, vy to vedoucí s Verimex. Tak. Šít. Si jdu dát to moštíček. Si moštíček. Tak. Chcete vybrat tu osobu, kterou budou kluci dělat? Když bude nějaká dobrá, radí vememe. Nesmí to ovšem Ornella, Agáta a takový ty normální, běžný. Kdo Kubišová? To je super, že máme zrovna 4 nohy do Tady se neklapne. Schwarzenberg. Já nevím, jestli to chrčení, jestli by klukům bylo rozumět. Jágr, Zadar je výborný, ale... Počkej, ale zase... Genia, hele, Genia je, pojďte, Genia je nemocný, opravdu nechte ho bej. Ne, Genia naopak probojoval vlastně jakoby do draftu do Ameriky na hádání. Tak jako ještě šel dál v té soutěži, jsme čekali, že jo. Porazil teď jednoho Němce dokonce. Možná byl štěstí, že pán byl mrtvý, ale... Teď čekáme na SMS-ku, jak to dopadne, no. No, ale Genia zatím nemůže uhodnout, co je mobilní telefon. No, mně by se líbilo totiž, kdybyste byli Karel Moříšek. No, takový ten, co čet na té zprávě, ale bohužel práskal předtím a teď to doplo. A nevím, jestli vadil by vám Moříšek? Vadil.
To je něco jiného. Tak něco jiného. Mě to napadlo, že to ještě nebylo, všechno, co říkáte vlastně. A ta Kubišová, jako... Kubišová je dobrá. Jak to si se spleč? Řekli jste Bartošová, ale zpěvačka, jako zpěvačka. Nebo bychom mohli být ten manažer a manžel, kde tu Bartu, nebo takový ten... Rychtář. Rychtář, no. Rychtář. Máme vybráno. Já jdu pro Míšu. Míšo! Dámy a pánové. Michal Sukáš. Já nikdy nevím, jestli to bylo hru, jestli to mám jako... Už to víš? Hry pojmou jako televizní diskusní pořad. Jo, já to dlouho nevydržím pak, protože mě začnou srát, já to vím. Kdo dřív z nás byl? A jdeme... Nebo začínáš? Já můžu začít, abych pomohl Jakubovi, hned Jakubovi, jo? Dobře. Markéto, já chtěl bych být tvůj model, aby si řádně mohla prozkoumat, do hloubi duše proniknout a i tebou zacloumat. Přesto tvar tvých náušnic dává tušit, Já to, co tady přede mnou bylo řečeno, chci zrušit. Taky mě zajímá, co se děje, když liščí ohon třeme ebolitovou tyčí. to, jak jsou přízemní a nezajímají se o vědu, mě opravdu teď ničí. My však si v vědě spolu, viď, budeme se stále v té příčné flétně vrdat. Jmenuji se doktor Macek. K Vánocům jsem v lese utrhl klacek a vyřezal ti z něho malý totemek, který ti ukáže, že ten chlapík přede mnou zase lže. Ty seš přece z Jablonce. A máš moc krásné oči. Já o 300 let dříve volal bych teď kočí! Přivez kočár, my pojedeme pryč. Jdeš na bič? A
chtěl bych být zase tvůj model. Abychom si mohli lehnout podél a... A fyziku spolu prozkoumali, když se ponořím do kapaliny. To byly ze zvoloviny. Ale když lehneme si horizontálně a Zvednu se jistě. o tom se s tebou vůbec nepřu. Hele, banda vepřů. My dva budeme na naší flétně příčné. Jsem příčné. Líbí se mi tvoje nohy, taky tvoje vlasy. A protože jsem model, líbí se mi i tvoje. Prdel, ale... Ale no to... Vyberete město líží, zabiju každého, kdo mi moji stopu kříží, třeba i známého. Kolečka, kolečka, kosa čtverec, nic není lepší než liberec. Kolečka, kosa čtverec, nic není lepší než liberec. Liberec a liberec, nic není lepší než liberec. Já tu v Liberci jsem policajt, řídím křižovatky. Už můj táta byl policajt, taky řídil křižovatky. Liberec,